Tak je to klasický začátek přípravy. No. Najíždíme na to, aby jsme měli dobrou fyzickou kondici, takže dopoledne jsme byli posilovně, bylo tam nějaké běhání a odpoledne jsme byli na hřišti, taky běhání a hráli jsme takové poziční hry, takže k tomhle tomu budeme pokračovat. Nejdřív je to úvod, tak budeme muset do sebe dostat fyzickou kondici a sílu, to je jednoznačný, a pak co se týče hry, tak hodně zapracujeme na defenzivě, protože jsme dostávali hodně v minulý sezóně hodně gólů. No a pak pojedeme dál, no, budeme chtít být úspěšný, to znamená, ta obrana i obotočná fáze musí být vyvážená, takže celý měsíc budeme pracovat prakticky na všem. Tak někteří hráči odešli ze základní jedenáctky, to znamená, že musíme taky ten tým posílit. Přišel Buchta, který teďka odkopal půl sezony v Jihlavě, takže ta defenzíva by se měla zpevnit a zkvalitnit a budeme čekat na další posily. No, uvidíme, chtěli bychom ještě útočníka, protože tam jsou taky určitý zdravotní problémy, jestli to je Bogel, Železík měl nějaký problémy, teďka Vyhnal, ještě s náma nenastoupil do přípravy, takže to je další post, který budeme muset posílit, stejně jako post brankáře.